Borda işte Tedrazi. Možná Boltovy starty letos nejsou tak dokonalé, ale na postup z tohoto rozběhu to bez problému postačí a Usain Bolt dokusal za 10-11. Společně s ním postupuje Dwayne Chambers a já myslím, že Angel David Rodriguez ze Španělska docela nadějně zvládl tenhle svůj závod. 10-10. Podle cílové fotografie Dwayne Chambers 10:28, tam to bylo jasné. A Angel David Rodriguez skutečně 10:37. To jsou tři přímé postupy a ještě si počkáme na čas čtvrtého v cíli. Gerald Ferry jakoby tam vedle Bolta zamrzl. Už jeho startovní reakce byla hodně špatná a nakonec tedy hluboko pod postupem. Simon Magakwe z Jihoafrické republiky čtvrtý, 10:53, to taky stačit na postup nebude, stejně jako 10:54 Brazilce Nilsona Andrého. A jako když střelí, diváci začínají odcházet. Dnešní program ještě ani zdaleka neskončil. Odliv Bolta. Tak to vypadá tedy ve skutečnosti. Žlutá vlna. No, vidíte, že už na Bolta nebylo překvapivě zdaleka tak plno jako při slavnostním zahájení, ale to, jak neuvěřitelně rychle prořídly tribuny ve chvíli, kdy Bolt